Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude zase Survival Games a bude to minihra Survival Games, tak už jsme v aréně 3. Mělo zase začít tak kolem 30 minut. Tak a začíná to vlastně od 20 lidé. A když napíše se dovolte a napíše to víc lidí, tak to začne třeba i 6, ale teď to asi začne až v 20. Tak napíšu ale 3 tak ale 3 začít tak tak třeba jiná teda chvíli ještě jeden lid a už to bude moje hráč. Natáčím to o půl 11 ráno, takže to už tady je přigotoval. Ještě možná natočím dneska Anny a teď už točí před chvilkou, jenomže ono tam byla mapa kanion a kanion už jsme jednou hráli, tak aby jsme zase nebyli hned všechny mapy neopakovali. Víš to třeba natočí King Kong. Tak. Za 3 sekundy nejde, za 20 sekund už nám to startuje. Tak Survival Games to je něco jako Hunger Games, jenom tam jsou česky vlastně a na Hunger Games nejsou. A tady se vlastně nic nedá těžit, že tady si tu všechno musíš najít v těch českách nebo vybojovat od někoho. Tak, a já jdu tady je česká. O super, máme meč, to je důležité. Že tady skoro každý má hodně meč a bez meče bych to asi neměla. A já jdu hledat, protože tam je radši diamant. To tady, no to jaký nic není moc. Aspoň tohle jabko, když to není gold. A vidíte? Že mě zabil. To se dalo čekat, když měl lepší věci. Tak a teď jdeme do 5, nebo do 6. 6 to je 5. Ne, to 5 to je to podstatné. Krásně, tak se počkáme. Tak jdeme na týtonky, nebo na jedničky. Počkej, já zkusím nějakou jinou než jedničku a trojku, zkusím třeba 4. To taky hraje. Je 2, tady je 2, to taky hraje. Všechno hraje. Počkej, 3, to taky hraje, ale jednička možná rovna. No, jsem jedničce, super. Zgémta. Počkejte, já jsem tam třeba naklidla. Zgémta. To se vyšlo toho naklidla. Zgémta. Hello, pěkná. Zgémta. A tady vždycky napíšu víc jedniček, ale za klubu to každý dojde. Víte, tady je jenom asi 1 až myslím, že 6. No každý dojde, že no. To já zkusím teďka vydám. Zkusím třeba na 5. No já si počkám na 5 a na 6. Něco tak. Tak jinak tady se to dá. Ty lidi takhle důvodní koukneš takhle více, což je super. Počkej, myslím na tu 6. Počkej, 6, to myslím, to není. To je jenom nějaký bůrák. Já už káka v parku. Tak je 2. No, můžeme se na 5, kde je 5? Nevidím 5. Nevidím. A má 5. Halo. Je. Počkej, dám ještě píšu. Tak já. Tak. Jak mám originální Minecraft, to jste si mohli všimnout. Tak, mám takovýhle modrý skin. No, počkáme 4, protože tady je lidí. 9. No, ještě trochu.
Proszę, już się zacznę. O, nie. A piecyk to jest apiec. A piecyk to jest apiec, to jest białek. Jo, szybko już startuje. To jest liczbę, 11. Moim skate'om, a tu się startem zawsze tak się daje robię i wszystko. Tak. Tak. Super. Mamy 4 bitwy. No mamy 3 tak. Mamy 3. Chyba to całe, to są tysiąc. O, nie. No, a tu są zasady, to trzeba go produkować, a to nie najłatwiej. No. Wracałam. Jedniczka, dalej. Jedniczka. Bo skoro każdy bierze na pastrze, to ja tego bierze, że na maszynę sobie. To się nie ma odmienić robi. Musi mieć na sam. Hop, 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 hop. Proszę. Tutaj nie są czeskie. Tutaj ma, nie ma były czeskie. Teraz się. Nie czeskie. Ale nie były czeskie. Nie czeskie. Jo, mamać. Super. Mamać. Nie wiem co liczyć skłoni. O, halo. Jeszcze mam zbytha. Dołączę wyrejmę. O, 16. Byłabyś na zbytha, ja mam wyrejmę ciągnają. Co nie dałby w pochodzie, ale nie ja. A on tam. Tego to Iron Block, bo to Iron Block, ta Iron takové kuberet, bo co to jest? Ta Iron nášlapná deska. Tak? Jak už mám za sebou texture pack, prostě mě se ten texture pack strašně líbí, tak já ho budu používat. A kdyby vám to vadilo, tak já si klidně přeměním. Něco tady jdou sdělka. Stroj. Moje taktika, poszli. Co to bylo? Ježiši, Maria, to mi to ještě na bloky. Arena 5, jdeme do Areny 5. Hop. Arena 6, aha. Arena 5. Hop. Coś. Jeszcze nie gramy. Żeby się kołkamo, nie gramy. Żeby się ćwiczyć, tak? Dobra, mać. Super. Co miałem robić? Super. Dajcie teraz. O! Daj. O! Super. O, ja mam coś. A ja mam musiała skakać.
A, to jsem čas. Hop. Jdeme do arény 2. Aréna 2. Jo, my budeme hrát venkou. No to je super. To je super. Metro. To bude prdel. A mě si mě zabije, jako já jsem to uskaknul. Ježiště. Bož. Iron Match, aspoň co. Bož Iron Match, jo, já mám Iron Match. A hlavně já chci nějaký branko. Ty to hajdu, já ho zabím. Tak, nezabijeme. No, já jsem prostě fakt lama. Nebylo s taková lama jsem tak nikdy neví. Já už to se nic chtít, jo. Já jsem zase v té dvojce. To má lobby, teda lobby, já jdu SG máme. Jdu do jiný. Čekaj, jsem trošku lehkýho. To jdeme do 6. Ta hraje. Tady jdeme 7 do 5, do 5. LV, je. SG, tam jsem SG opět. Opět, SG, no, třeba akorát začíná za 20 sekund, což je na 6, 7, což je super, začíná to docela málo vědět, jako já už bych chtěl konečně aspoň jednou vědět, protože já to teďka docela mám. No, já se jenom dál. Super, mám Iron Match, což je super. Zkusím nějakou ochranu. Běžte, já už někoho zabiju, vážně čekat. A už já to nemám. To je hacker. Už to dočel, viděli jste to? Když se na něj natočil. Čekajte, já jdu někam. No. Jako já každý to vás byl hackerem, i když třeba není, ale je zčiním. Dva SG dva SG bota. Někdy to ještě nezačíná. Zítra možná napůjčím, zítra teda vlastně nenapůjčím nic, protože zítra někam jedeme, až někam do víkendu, takže nic nebude vycházet. Dneska ještě něco asi vyjde, že nevím, Survival Games vyjde a možná ještě vyjde i Bad Boss, ale to ještě nevím. No jo, Bad Boss vyjde. Že už ho mám natočenej, ale mě nedávám, že? Božka, to je náš klubko. Víš, tady nějaký český žorobe. Takže to ještě asi dostane. No ne, já už se nevím žádný máč. To já. Časle, můžeme, strašně krásně. A tohle má tak strašně krásný věci. To já budu dělat strašně krásný věci, který bych dělal strašně krásný. No jdu to meč. Meč. To byl meč. Aha. No tak meč jsem nedostal, ale mečem jsem to dostal. Tak, to bude se do chvilky. Hop.
Já natáčím Frapsem a stříhám to v Camtasia Studio 8. To zajímalo. Rendruju v Camtasia Studio 8. Tak. No, začne. Já už jsem zase dal. Počkejte, já jdu vole a ve. Vole a ve. A teďka jdu do pětky. Kde pětka? Pětka. Není pětka. No, pětka. Super. Tak budeme hrát pětku. Protože tam na to bych čekal ještě 3 hodiny. A to teda fakt jako... Mám sice brýko, ale mám ani meč. Což je zase není. Jo, mám i meč. Což je zase super. No mám. No to. Takže... Tak můžu zabít. Ježiš. Ale jak pane. To strašně levej. Já mám to tady někde zapolovat. Chcípně. No, já jsem ještě asi rádi jen, to bude hnedka. Tak už chcípně, no, jsem to budu vyždat. Super, to je strašný fond. Víte, co to mám za věci? Řekni vzácný. Ty vole. Chcípně, zapni. Co to bylo za hekra? Mě nemohu říkat, ty vole. Můžu. Přijďte. A 3. Víte, to za 3, který jsem mu předtím, ale ještě ani nezačala. To začne. No, a to tak začne. Taky dobré. Ale tam jsou. Člověka zkouším začat. Tak ono to hraje v 11 stran, no, od nějaký lidi se bude třeba ve 12, takže ono to tady je málo lidí ještě, nebo no spíš na Ane hodně lidí, tak ono tady na tom serveru teďka je nějak 70 lidí a jenom asi 400 lidí je na Ane a to ještě tady je všechny možný Hunger Games, Harry Tenčí, tak všechno možný, že jo, takže nejvíc lidí, asi 400 lidí je na tomto. Tady je nějak kolem 50, si myslím. Musím bač. Pojďme. Máme, super. Dokonce 2 meče. Že ještě lepší. A 2 meče myslím, že to zničem. Kde jste, naši, co mi máš čekala? Robin. Co to je? Jako hituje na strašně velkou vzdálenost. To tak kůže viděl. Ty vole. Teraz mi jde tady ty hekře. Počkej, já mu napíšu. Všechny tu jdeš. Za lenost. Než tam zálenost jsem napsal. Borec SGMT. No a větší aréně SGMT. 4. No, 4. A už 4. Jo, musím aspoň jednou vyhrát. A což je stejně nestane. Když to vyhrál, tak to budu docela dobrý, ale to se nestane.
Ej, diamant. Oh yeah. Kde to diamant? Můžeš být? Co to je? Tam můžeš být. Mám aspoň iron, jo, já zdrhám. A tady zase nechci štípnout jako první. Počkejte, já se tady někam takhle schovám. A to bylo? Něco jsem šlo. Vtipně. Kde je? Můžeš? To dáme. A jdeme za ním. Ježiši, daj ty debil místem. Co to je? To by bylo asi posral, hošam. To asi posral. No, zdrhaj. Zdrhaj, kýmčíku. Zdrhaj. Já vím, že si vám dá. No, já vím. Nebo, co to je? Jo, to by sobou. Yes. Něco bylo. Něco jsem slyšel. No. Tak, co mi robí jej ty hátka. Čípu, super. A tady to jako skončí. To ukončím. Nebo. Ne! Ty kráče, ne! Jo, je mrtvé. Oh yes. No tak, že bych konečně vyhrál. Nebylo docela děch. To vyhodíme hop. Ty vole. Tak jsem mrtvé, no. Tak, jsem mrtvé. Ach no. Tak, já bych třeba sám. Jdeme do 5, 2, všechno hraje. Počkejte, já jdu do 1, nebo ne? Já do 1 nejdu. Já na dlouho 1, já už to se za chvíli můžu končit. No, tak já jdu do 1, no. Tak, tady je 11 lidí, akorát to zase začne startovat. Prostě musíte být 20 lidí, je tady 11, ještě 9 lidí. Tak. No. Už nám startuje. No už to startulo. Tady, já radši tam neběžím, abych si nic nabil. Minule to bylo docela zázrak, že jsem měl Iron Match a jenom přebuch a to byl fakt jenom výjimečný. Já většinou vždycky šáhnu do té česty, kde nic není. Tady je česká. A tady, ta lepša. Ty se mi budou hodit, sice jsou kožený, ale to je jedno, jenom dřevěný. Kožený mač. A to taky existuje. Já to myslím. Kde jste? Asi vás někoho tady pár přátelé. Jste? No tam leží. No já zkusím jen zabít, ale si myslím, že jsem položil. Jasné. Jo, chci. Co to je? Omodu. Nepíš. No, já vypiju. Ty křívá. Ach, no. Ještě jsem myslím. Teď bude poslední aréna. A SQL Lota. Pětka. Máš 500. SQL Lota. Jo, už ráda, super. Šup. Máme. Tady není máč. Ale to jsem myslel. Nemáme. To jsou ty výhromé rozhodky. Ne, žij. Prosím, bohu. Prosím, bohu. Prosím. Já se vám klaním.
kocham. Kurnia. Hopla. Ty vole. Kurwa, já ho máte rukou, píšně. Ne, takový kokot. No, já už to ukončím. Takže, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, koment, odběr na můj kanál a u dalšího videa čau!